Záraz lidi, já dneska vítám další videa. Tohle video bude takový krátký, protože spěchám za nějaký 2 hodiny od baráku, odjíždíme, nás veze mamčí, nějaký kámoš, nás veze do Prahy na letiště a odlítáme do Řecka. Takže nebo tam ještě nějaký 2 hodinky budeme, takže teďka rychle vám ukážu video, hned to zbalím a hned se najíme a odjíždíme. Takže nějakou vybavičku strašně málo, oblečení si bereme na sebe, bereme tam nějaký týden, pak vlastně my se pak ještě zastaneme v Rakousku, tam taky ještě bereme, jestli za 2-3 dny, tam se podal nějaký do Čapího města, kam je nejvíc čápu, ale teďka tam nic není, žádný čápy tam odletěli, ale prostě nám se líbí, už tam jenom letos podruhé, nebo letos jako minulý rok, takže kdyby náhodou třeba letadlo mohlo nějak jako havarovat nebo něco, člověk musí být ještě připravený, mám nějakou výbavu nebo prostě kdykoliv autobus, vlak, něco prostě tím se budeme dopravovat na velký a na místa a i jako žalot. Takže tady takovej váček na nějaký plodiny, na nějaký chrastky na rozdělání ohně, jo. Tady hodím na zem, na zem to hodím. Potom tady budu tam jak všechno v kickbacku od Recontexu, když vám ukazovat, nebo protože spěchám. Tady takovýhle ponožky, ještě u mamky budu mít, myslím, ještě 2 a jedno triko, nic víc, prostě samozřejmě, co mám na sobě a pak už jenom ty trika a plavky. Tady tohle, je fusakle, potom si beru takový malý parakordový náramek, kdyby náhodou potřeboval nějaký kousky parakordu, tak to rozpletu. Pak tady mám čaj, jo, nějaký čaje. Potom parakordový opasek, jo. Tady začátek, tady konec. Jo. Takže nějakých 12-13 metrů parakordu čistého, nějaký zalepy ještě. Pak tu mám ještě takový multitool, obyčejný od Excolu, který to máte. Já bych to mohl zaostřit. Jako věci dobrý, protože to má i tady pružinku, kurňa. No, to je jedno. Takže prostě tady takovýhle multitool. Tak, pak tady mám takový ubrousky vlhčený, jo. Už vás to hele, kurva, co je s tou kamerou. Tak, a ještě na tím je nějaká ta izolepa, že jo, takže se dá použít. Potom tady mám takový jakby stahovačky, jo, takový pouta. Jeden proužek má 50 cm nebo nějakých tak nějak. Kdyby náhodou nějaký poukaz jsme potřebovali nebo něco. Tady mám nějaký zbylý parakord, kdyby náhodou něco. Potom tady mám 2 nápasky, šířka je nějakých 5-6 centiáků. Dílka mám tady takový 2 váčky, které náplasky, jedna má nějakých nevím, 2-3 metry, tady nějakých 4-6 metrů náplasky, pak tady mám takový blok na kreslení, různý nějaké poznámky, potom tady mám takovou piskáciovou, oříškovou piskáciovou tyčinku na dodání energie, potom tady mám takový obyčejný nožík od Kamanu, od značky Prospekt, nevím co to je. Dneska jsem to od svého skréca, tak nevím, co to dokáže. A potom tady mám nějaký sluchadla, takhle. Potom tady je vlastně mapa, se získala přes internet toho místa, kam vlastně jedeme. Mám tady v tom i topografický pravítko, všechno to mám v češtině. A nebudu vám ukazovat prostě, které nechci.
Pak tady mám takový kapesník obyčejný, 30x35, takový 2 polívky do hrnku a takovou od Adventuremanu, takovou jednu kapsulu na 50 gramů, jako měla 2 porce. Pak tady mám dalekohled, tady takovýhle. Pak tady mám ještě zrcátko, takový jak kdyby na karty o komerční banky. Potom tady mám propisku, napsaný nějaký dokument nebo něčeho. Potom tady mám lihovou fixu. Zase na ně mám nějakou izolepu, kdybych potřeboval. Jo, takže takhle. Potom tady mám 2 chemičáky, další mám v Urban kalotách o značky Helicontex. Vlastně takové boční kapse, jak kdyby vynalezl se to v roku 19. století, tak v Texasu byl to proti kouboji takový ty kulatý hodinky a pak se to vlastně šířilo a prostě je těch urbanek, takže takhle chemičáky nějaký. Potom tady mám takový lihový vařič na tvrdý líh. Mám tady nějaký paralel, nějaký cukry, zapalovač. A prostě vařič. Potom tady mám obyčejné papírové kapesníky a pak takovýhle modré, tam 2 modré utěrky. Potom tady ještě musím dolit, mám tady pravý bachařský repelent. Já mám tady, jo. Prostě jsem ho dostal. Musím tam ještě ostříkat, kdyby jsem náhodou rozkašil nějakým masem nebo něčím. Potom tady mám nějaký rukavice na prácu, obyčejně za 15 korun, znovu barev. Pak tady mám kuklu, kdyby jsme náhodou někdo museli spát. Je tady od Bundeswehru, německá, pak je obyčejná taková lyžařská, nebo lyžařská je z Army Shopu. Pak si beru tady takovejhle ten, a pak tady ty sluchadla. Pak tady mám nějaký 3 izotermické folie, jedné postavím skan, druhou si dám pod sebe ještě a tou třetí se přikryju, nebo si pod sebe dám ten pytel, nevím, anebo ten pytel můžu využít na vodu. Mělo by to být nějaký tady bokem. Pak tady mám lékárnu od Helicotexu. Takový náhradní rukavice, kdybych koukal nějakou rybu nebo něco. Potom tady vlastně mám nějaký paracord, nějaké prášky, zápalky. Potom tady mám příručku od nože od Beara Grylse, nějaký nůžky, cukor, nějakou nit žehlou, nějaký elektrikářský skahovačky, skahovací fáč, obyčejný fáč. A to by mělo být tak jen asi všechno. Pak ještě tady ten šátek, taky si beru s sebou. Pak si beru ještě od Helicotexu bundu, mikrovku. Potom si beru ještě s sebou, jsem tady neměl položenou knížku, kterou si beru s sebou. A asi mamka už někde zbavila, teď nevím. Vůbec. Prostě. No, tady to je jedno. Potom si beru pro štěstí kanadský knoflík.
Jo. A ještě si pro štěstí beru vlastně Archangela Michaela dvakrát a chlapáka. Jo? Takže takhle. Takový hračky. Pak si sebou ještě beru můj tablet od značky Asus. A ještě si beru s sebou tady na ten mobil, který otáčím. Takže to je asi už pro dnešní video vše. Mějte se pěkně, choďte do lesa a buďte zdatní. Nebojte se, já ještě si beru s sebou do letadla nějaké vločky, jo. Ještě si beru s sebou takový provizorní zámek, nevím kvůli něčemu, jo. Takže takový malý připovinky. Určitě ještě bude někde na letišti nějaká čínská restaurace, takže si sebou beru úplně nový čínské vluky, nebo nevím, rád s něma jim, takže je mám moc rád, je to skvělá věc, můžete se vyrobit i kdykoliv v divočině a to je asi dneska vše, no. Nemám tomu co lidi dodat, ještě možná vám ukážu. Ještě co mi dodává pocit sebejistoty a takové jak kdyby mám tady čínskou minci, přímo z Číny a pak tady mám egyptský zub ze sloního toho, no, ne parohu, ale z toho kulu nebo co to je, jako přivezl otec z toho, z Egypta. Takže to je vše. Ještě mám jednu zmínku. Určitě, když jsem vám tady ukazoval různé ty věci, všimli jste si mého nového panorámku. Dělal jsem ho sám. To byl hned můj druhý, protože jsem jakože já normálně dělám, ale dělal jsem dlouhou přestávku. Tady tohle byl takový můj první, ten jsem vůbec nepodařil, mám na ruce. Tady ten náramek na ruce nosím nějakých 5 let. Je to obyčejný škoťák, akorát že tady má oké smyčky, která se dřív dávala na krk, je tady malý souček. Jo, takže obyčejný takový paranáramek. Mám to tady zavázané, že jsem netrpěl jak. Mám tady normálně udělané takový uzlíky, že vlastně to můžu takhle stáhnout. Takhle a vlastně tak jako posunej systém, jo. Takže to už je doopravdy vše, co vám dneska sdělím. A užijte si ještě to, ne volno, ale ty klidný dny ještě ve škole, dokud se naučíte. Já na chvíli vypadnu a potom se zase vrátím. Takže zdar!